Dobrý den, zdravím vás u svého druhého videa. Tentokrát je to ze hry Guild Wars 2 a rovnou se vrhneme na první úkol. Bude to možná chviličku trvat, nevadí, jsem s tím podkašlu. Tak, neudělám vám radost, nedáme tam rozhovor. Animaci bychom tam ale mohli nechat. Myslím. Uvidíme. Tak, doufám, že se vám tento gameplay bude líbit a užijte si zábavu. Tak, co teď máme dělat? Jasně. Follow-work. Culinary look black. O! Dneska maska, chlapec. Hezčí. No. A ty máš hezčí šaty. Hajzle! Co takhle plácaj? Já jdu radši dál. Na. Do koho zabít? Aha! Ne! Pomoc! Ne! Hej! Na ně! Tak. No. Tak. Rychle zabít všechny. Zabít všechny. Tak, tebe zabít. Jaj. Au. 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 To bolí. Ne! Tak. Si cvičíme zachraňování. Koukejte se, jak hezky oživíme. Hop. A teď golemy. To je dobře. Jdeme na golemy. Chcípněte, prosím. Tak. A teď ještě toho druhýho. Hop. Ještě to má grády trochu. Povyskočíme. Konec. Tak. Tak. Bla bla bla. Povídejte. A jelikož to hrávám zatím přes neregistrovaný nahrávací program, tak to bude mít pouze 10 minut. Ale nebojte se, já si nějak najdu cestu, jak se zaregistrovat a příště to bude mít 30, možná méně minut, ale prostě to bude být nějakou dobu delší než 10 minutovou. Tak. Máme 4 minuty, takže máme ještě 6 minut. Zajímavé. Nás určitě zajímá a já už chci konec questu. Konec. No tak a takhle se nějak dělají quest i zde ve hře. No. Udělali jsme rovnou do konce level. Výborně. Tak. Já. Jo, jsme zase u nás. Já mám 8 FPS, což je vážně super. Úplně hovno to je. Nevadí.
Nevadí, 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 nevadí. Jak to zvládneme? A něco o téhle hře. Je to MMORPG hra, tudíž onlineovka s otevřeným světem. Jsem si řekl blbě dost, ale nevadí. Prostě je to onlineovka s otevřeným světem. Ten svět vypadá takhle. Je to vážně hodně velká mapa, kterou projdete za pár hodin. Nejbrž za pár dnů v kuse určitě. A bojovat se zde může téměř kdekoliv. Já se vám vážně hodně omlouvám za tu kvalitu grafiku, ale to je vážně šílený, tyjo. Hej, ještě se mi to seká. Strašný. Jo. Ten počítač je herní skoro. Super. Ještě si tady dáme zápas s tím divným Agorem. A ukončíme to. Tak. Umři, prosím. Umři, umři, umři. Umři, prosím, prosím. Nic mi neubíráš, to je dobře. Omlouvám se. No, co k tomu říct dál? Toto je povolání Mesmer, nebo tak něco a je to něco jako elementalista. Ne! Jaj. Nech mě bejt. Hajzle. Pryč. Pryč, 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 pryč. Umři, prosím. Děkuji. Jo. No za 3 minuty bude konec. Hele. Pomoc, ty vole. Tak to jdeme zkusit, i když ho nedáme. Když ho 100% nedáme. Tak to alespoň zkusíme, protože za tohle se dostávají taky celkem slušný odměny. Always. Au. Pomoct. Pomoct, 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 pomoct. Umři, prosím, umři už. Umři. Umři. Kde jsi? Ne! Čest, ne! Sakra. Sakra, pryč, pryč. Tak. Ne. Ne. Umři. Yes! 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 Dali jsme to. Ty voda. Umři. No a já budu už pomalu končit, takže doufám, že se vám toto video líbilo a pokud budete chtět další videa, tak prosím napište do komentářů, dejte like a zatím ahoj.